Vy nevidíte, že máte v kuchyni pneumatiky? Ty to nevidíš? Jako zodpovědná osoba? To vy vůbec nemáte právo vařit. Ondra to je ještě dobrý, vole. Ale ten jak se jmenuje, David, už mu roztrh až k lopatkám, když ho vidím, ty vole. Parta, já bych je zabil, ty vole, normálně. Bych je zabil, ty vole. To je krása, vy, to se to vaří, vy, ty vole, to je něco. Bych blil. Srač, vole, Jo, a ne syrový, zamíchat hezky s tím, kus petržele tady, kurva, na to, ať to trochu vypadá, to žádlo do psích. Vole. K čemu jsou tyhle přílohy tady? Ten komplet tam. Tak to nandej, vole, do psí prde. Vy to nemůžete, vole, trvat všechno takhle dlouho. Co ty brambory, ty je nebudeš dělat? Nebudu, ale čekej. Co? Čekej. Počkej. My dva si asi nerozumíme moc. Pane, super. Tohle má být šunka.